Českých Budějovicích začíná léto a s létem do města přicházejí sochy. Sochy výstavy umění ve městě 9. ročníku a letos se můžete těšit opět na rozměrné instalace, tentokrát nejen českých, ale i slovenských výtvarníků. Richard Keďko přiveze monumentální sochy inspirované ženským tělem, které budete moci vidět na Sokolském ostrově. Andrej Margoča bude mít sochu na hladině slepého Romany Malše. Jakub Flejša bude mít skákajícího koně z hotelu Budweis. Na hlavním náměstí se objeví velká piana od Antonína Kašpara. Těch instalací bude mnoho, letos opět na Hluboké a dokonce i ve Veselý nad Lužnicí, takže těšte se na monumentální sochy v rámci výstavy umění ve městě.